Zdravím u videa, jak rychle je Sonic. V tomhle videu si povíme, jak rychle je Sonic. Dokáže svojí rychlostí vytvořit tornádo, na což je potřeba rychlost 150 km/h, a to minimálně. Navíc to tornádo vytvořil během několika sekund a úplně v pohodě, takže to bylo dost jednoduchý, ale má mnohem silnější ukázky jeho rychlosti, takže to není ani zdaleka konec. Když byl ještě malý, tak dokázal úplně v pohodě proběhnout looping 60 km/h a od té doby už se mnohem zlepšil. Běžel dokonce i tak rychle, že to vypadalo, že okolní svět se ani nehejbe. Rozšrouboval celou dodávku, během několika sekund uklidil celý pokoj a běžel po vodě, i když byly velký vlny. Teď něco k jeho reakční rychlosti, to taky bude celkem dobrá, vzhledem k tomu, jak rychle se normálně pohybuje. Když byl ještě malý, nedokázal zareagovat na šíp a absolutně si ho nevšímal, takže ho musela zachránit jeho sova. Probíhal lesem rychlostí několika desítek kilometrů za hodinu, reagoval tam úplně na všechny stromy a dokázal se jim bravurně vyhnout. Když po něm Eggman vystřelil raketu ze svého vejce, tak na ní dokázal úplně v pohodě zareagovat, otočil ji a ještě ji po něm hodil. Jeho fyzická síla je dost podobná jako u člověka jeho věku. Když se ale stočí do klubka, tak to teprve začíná něco. Dokázal odpálit na kose několik metrů. Totálně rozdrtil Eggmanovo obrnění vozidlo. Jedním až dvěma zásahama dokázal rozbít vyspělého robota. Tohle bude pro tohle video asi tak vše. Když si to video dokoukal až sem, tak se ti asi líbilo, takže dej like, odběr a čus!